Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek, 16. července 2020 a my začneme na zvědavci a budeme se opět na začátku věnovat žhavému tématu Ghislaine Maxwellové, Jeffreyho Epsteina a vším nebo všemu, co s tím souvisí. Já vám přeji příjemný poslech a zde je článek. Mrtví nemluví. Autorem článku je Jan Vítek a článek vyšel 14. července. Ghislaine za katrem bude zpívat? Tato otázka nenechává spát několik desítek opelichaných, ale bohatých a mocných mužů, kteří se bojí, že padne jejich jméno v pedofilské aféře, jež se může stát skandálem století v USA. Ghislaine Maxwellová je obviněna z nahánění a výcviku mladých děvčátek pro sexuální hrátky, které její milenec a pán Jeffrey Epstein pořádal pro své četné přátele. Tento vyhlášený pedofil byl zatčen už loni 10. června a vězněn v nejhorším newyorském vězení, kde za měsíc 10. srpna údajně spáchal sebevraždu. Nyní se tam od 2. července nachází Ghislaine a začíná se odvíjet druhý díl seriálu, který lze právem nazvat Sex, holčičky a špionáž. Aféra má všechny znaky velkého špionážního případu. Špičková natáčecí a zvuková zařízení, která Epstein používal pro záznam sexuálních scén mezi holčičkami a zralými muži, nasvědčuje, že šlo o profickou operaci výzvědné služby shromažďující vyděračské materiály. Vydírané osobnosti by v mnoha případech jistě přislíbily vše, aby se vyhnuli nežádoucí popularitě. Říká se tomu nábor vlivných agentů. Kardinální otázka je, která cizí výzvědná služba může mít spojence uvnitř americké státní administrace, kteří pomáhají krýt její dlouhodobé ilegální působení v USA. Izraelský Mossad, tvrdí bývalý analytik CIA Giraldi, protože v Americe žije početná židovská diaspora, jejíž příslušníci mají vysoká postavení ve všech sférách veřejného života a mohou nežádoucí skutečnosti zamést pod koberec. Kdyby Epstein měl spojení s Mossadem, porozuměli bychom spoustě věcí. Především, odkud pochází zdroj peněz, které utrácel. Z veřejně přiznané činnosti finančního poradce to být nemohlo. Jediným známým klientem byl miliardář Leslie Wexner, jemuž Epstein dělal správce nadace. Podle časopisu Forbes miliardářem nikdy nebyl. Navzdory luxusním nemovitostem, dvěma soukromým letadlům a okázalému životnímu stylu. Porozuměli bychom také, proč Ghislaine Maxwellová, dcera milionáře a izraelského špiona Roberta Maxwella, se stala Epsteinovou hlavní náhončí a pomocnicí, aby předávala Mossadu kompromitující materiály, fotografie, zvukové a obrazové nahrávky, jakož i osobní informace o Epsteinových nejcennějších společenských v uvozovkách kontaktech. Mezi nimi jsou Donald Trump, Bill Clinton, britský princ Andrew, princ Bandar ze Saúdské Arábie, Tony Blair, Ted Kennedy, John Kerry, David Rockefeller, Richard Branson, bývalý izraelský premiér Ehud Barak, saúdský král Salman a Edward Rothschild. To jsou osobnosti, které prozatím byly odhaleny. Černý zápisník, který policie našla v trezoru v Epsteinově manhattanském sídle, obsahuje několik stovek jmen, včetně hollywoodských hvězd,
jako je Woody Allen, Kevin Spacey a Alec Baldwin. Mnozí z nich mohli být v uvozovkách vytěženi, jak se říká ve špionážní hantýrce, anebo jsou v záloze pro strýčka příhodu. V politice je vydírání pomocí kompromitujících materiálů mnohem účinnější a spolehlivější nežli úplatky. Z nepřeberného množství možných příkladů vyberme tři, které jsou dobře dokumentovány. Jsou z Ameriky, ale to neznamená, že podobné věci se nedějí také v jiných zemích. Meteorická kariéra Woodrowa Wilsona začala poté, co v roce 1910 zámožný židovský bankéř Samuel Untermeyer koupil jeho dopisy, které jako ženatý muž napsal své dlouholeté milence. Wilson tehdy zastával skromné místo ředitele univerzity v Princetonu, ale pak ráz na ráz se během jednoho roku stal guvernérem v New Jersey, za další rok prezidentem Spojených států a do roka a do dne po svém zvolení podepsal kontroverzní zákon o federální rezervní bance Fed. I když věděl, že byl prosazen v Senátu nezákonným způsobem a měl ho pozastavit. Fed, kterou tehdy vlastnili přední židovští bankéři J.P. Morgan, John D. Rockefeller a Kuhn, Loeb and Company, si uzurpovala právo vydávat peníze a dělá to dodnes. Spojené státy ztratily svoji finanční samostatnost, protože americká vláda si půjčuje od soukromých bankéřů peníze a platí jim za to 6% úroky. Je to bezpracný zisk par excellence. Z toho plyne, že namravní a morální selhání mocného jednotlivce může doplatit celá společnost. Americký stát ve státě měl v uvozovkách špínu na Johna F. Kennedyho v podobě fotografií potvrzujících řadu jeho mimomanželských pohlavních styků. Historici soudí, že zřejmě posloužili k tomu, aby v prezidentských volbách v roce 1960 náhle a neodůvodněně změnil své rozhodnutí a místo umírněného Huberta Humphreyho jmenoval kandidátem na úřad viceprezidenta jestřába Lyndona B. Johnsona, podporovaného vojensko-průmyslovým komplexem. Kennedy i Humphrey chtěli stáhnout americké vojenské poradce z jižního Vietnamu a skončit pomoc tamnímu režimu. Když se po vraždě JFK usadil Johnson v Bílém domě, vyslal tam první bojové jednotky. Pak využil falešného incidentu v Tonkinském zálivu a neustále zvyšoval jejich počet, takže na konci jeho mandátu bojovalo ve Vietnamu víc jak 125 tisíc amerických vojáků. Zbytek je historie. Dlouholetý ředitel FBI Edgar Hoover žil celý svůj život jako přísně utajovaný homosexuál. Americká mafie o něm a jeho milencích sbírala špínu a údajně měla také dokumenty, které potvrzovaly, že jeden z jeho předků byl černoch. V těch dobách jedno bylo trestné, druhé společensky nepřijatelné. Mafie použila tyto škraloupy, aby přiměla Hoovera zavřít nad její činností obě oči. Proto nedal agentům FBI za úkol potírat organizovaný zločin. Proto shromáždil 25 milionů osobních spisů občanů, z nichž drtivá většina se týkala Američanů podezíraných z komunismu a jiných odpůrců zřízení a mnohem méně kriminálníků a gangstrů. Prázdniny mafiánů trvaly téměř 30 let, až prezident JFK a jeho bratr Bob, ministr spravedlnosti, prosadili radikální obrat v činnosti FBI. Neskrývali se tím, že chtějí Hoovera z funkce odstranit. Zabránila jim v tom násilná smrt.
Mít na politiky a osobnosti na vedoucích místech řízení společnosti v uvozovkách špínu je dnes o to důležitější a cennější, že to jsou často lidé vybraní pro jejich osobní oblíbenost u veřejnosti a obvykle snadno manipulovatelní. Dosadit takové lidi do vedoucích funkcí představuje riziko, že nebudou poslušní hlasu svých mecenášů. Jeden z prostředků, jak tomu zabránit, je vybrat ty, kteří jsou tak zkompromitováni, že se nemohou nikdy osvobodit a sami vědí, že nosí na sobě sebevražednou vestu svých prohřešků, když ne zločinů. V nadsázce lze říci, nebo spíše dát radu začínajícím ctižádostivcům v politice, aby napřed spáchali ohavný přečin anebo měli nemanželské dítě a zaonačili to tak, aby se o něm dozvěděli ti, kdo tvoří šedou eminenci moci a tím si zajistili rychlý politický vzestup. Ghislaine Maxwellová ví příliš mnoho o příliš mnohých mocných lidech a je hrozbou pro současný americký řád. Může také prozradit příliš mnoho o těch, kdo Epsteina řídili, financovali a chránili. Je to žena, která se s tímto břemenem vleče životem se schoulenou nadějí, že v případě nejvyššího ohrožení změní své vědomosti nebo jejich část za úlevy, když ne odpustky, a že jsou pojistkou jejího přežití. Zkušenost ale ukazuje, že jedinci jejího druhu a v její situaci se vždy mýlili. To břímě je jejich zatracením. Mrtví nemluví. A teď ještě poznámky. Ta první se vztahuje k Robertovi Maxwellovi otci Ghislaine Maxwellové, který žil v letech 1923 až 1991. Původním jménem Jan Ludvík Hyman Benjamin Hoch se narodil na bývalé podkarpatské Rusy. Utekl před válkou do Francie a pak Anglie, bojoval v československých jednotkách proti Německu, byl několikrát vyznamenán. Po válce byl žurnalistou, členem britského parlamentu, vybudoval tiskové impérium v hodnotě 1,9 miliard dolarů. Ve finanční tísni zdefraudoval penzijní fond zaměstnanců. Údajně spadl z paluby své jachty poblíž Kanárských ostrovů, utrpěl zástavu srdce a utopil se. Izraelská vláda uctila jeho památku jako agenta Mossadu státním pohřbem v Tel Avivu, kde tehdejší premiér Itzhak Shamir pronesl oslavnou řeč, v níž prohlásil, že Robert Maxwell učinil víc pro Izrael, než dnes lze říct. A ještě jedna poznámka. Mossad je považován za nejlepší výzvědnou službu na světě. Jeho motem je biblický verš Klamem povedeš válku. Nepodléhá žádným izraelským zákonům, jeho operace stanoví ředitel a schvaluje je premiér. Má rozpočet zhruba 3 miliardy dolarů ročně a 7 tisíc kmenových zaměstnanců, což z něj činí druhou největší světovou špionážní agenturu po americké CIA. Zatím nejúspěšnějším známým agentem Mossadu v USA je izraelský přistěhovalec Arnon Milchand, který ilegálně dovezl do Izraele americkou technologii, jež umožnila židovskému státu vyvinout a vyrobit atomovou bombu. Přiznal se k tomu ve své autobiografii nazvané Confidential – The Life of Secret Agent Turned Hollywood Tycoon. Žije v Hollywoodu, produkuje filmy, je miliardářem. No a teď k Ghislaine Maxwellové od Igora Panarina z jeho Světové politiky číslo 559 se dozvídáme, že soud s Maxwellovou byl přeložen a posunul se na 12. července 2021.
Boj je takový, že se nepodařilo pohnout případem pedofilů v neprospěch Bidena, Clintonových a Obamových. Soud ale propuštění Maxwellové na kauci 5 milionů zamítl. Příběh s Epsteinem zřejmě nebude mít vliv na volební situaci v roce 2020. Boje v USA pokračují. Tak já si myslím, že ten příběh mít určitě bude vliv na volební situaci, a to ve prospěch Donalda Trumpa, ale jinak se zdá, že prozatím tedy to, v co jsme doufali, v ten průlom, takže zatím nenastane, že se prozatím odkládá. A to také znamená, že Ghislaine Maxwellová to má asi opravdu nahnuté a tím posledním, kdo zřejmě by mohl poskytnout důležité informace, bude princ Andrew, a tam tedy nevím, co by se muselo stát, aby svědčil. Bohužel z této strany prozatím zdá se úder na bažiny veden nebude. A bažiny řádí jak černá ruka. Například dnes Ázerbajdžán pohrozil raketovým úderem na arménskou jadernou elektrárnu. Tak doufejme, že Rusové mají prostředky k tomu, aby tomu zabránili, ale situace je třaskavá prakticky všude ve světě. Určitě jste, vážení přátelé, zaznamenali, že za posledních několik dní se na našem území událo několik vážných vlakových nehod. Je to skutečně záhada. Rozhodně se mi nezdá, že by takový sled událostí po sobě takto nahuštěných mohl být náhodný, a zejména ta nehoda u Českého Brodu, kde strojvedoucí údajně před srážkou zastavil na červenou, pak se ale nečekaně rychle rozjel, je velice, velice podivná. Člověka nemůže nenapadnout, že se ten vlak vlastně rozjel sám, i když tedy strojvůdci mohou snad na červenou jet, ale pomalu a obezřetně. Jeví se mi to tak, že jednou z možných příčin těchto událostí je sabotáž, diverze. V tom případě ale vyvstává otázka, kdo by to páchal a hlavně proč, že by cílem bylo svržení vlády. Těžko říct, ale to je asi to jediné, co člověka v této souvislosti napadne, zvláště když se podíváte do diskuzí pod jednotlivými články, tak vláda pana Babiše je jednotlivými přispěvateli dost často označována za viníka. Na druhou stranu je pravda, že za posledních 30 let se všude jenom kradlo a devastovalo, a že to na naší infrastruktuře je velice znát a nehody tohoto typu jsou na spadnutí a mohou se začít množit. Takže i to je možnost. Já vám teď k tomu přečtu jeden komentář velmi zajímavý a posuďte sami, co myslíte, že je nejpravděpodobnější příčinou těchto, skoro bych to nazvala, řetězových vlakových nehod a neštěstí. To je teprve začátek. Článek je ze serveru vidlakovikidy.cz, autor Vidlák. Tak se nám v posledních týdnech nějak srážejí vlaky. Pokaždé je to samozřejmě věc, která se může stát maximálně jednou za 10 let. Pokaždé všechno perfektně fungovalo a selhal v uvozovkách lidský faktor.
Pokaždé za to nakonec nikdo nemůže, vyšetřování bude trvat dlouho, nic z toho nevyplyne, odsouzen bude ten, který je každý den tak jako tak jednou nohou v kriminále, strojvůdce nebo vlak vedoucí, jinak je samozřejmě vše v nejlepším pořádku. Akorát ty rozházené a pomačkané vagóny jsou na stránkách novin příliš často a mladé, krásné a chytré vlaky plné nejmodernějších blikátek, zařízeníček a hejblátek nemají žádný smysl pro demokratickou odpovědnost a dělají zhruba totéž, co dělali moderní Boeingy Max. Jsou neředitelné, nedají se vypnout a místo, aby lidskému faktoru pomáhali, naopak mu ještě škodí. O konkrétních příčinách si můžeme popovídat v diskuzi. Vy, co mě čtete pravidelně, znáte moje názory na současnou techniku a přístup k ní. Dlouhodobě kritizuju dnešní styl řízení podniků, netajím se pohrdáním k moderním iPhoneovým udělátkům a myslím si, že se svět v Brusel obrací. Nebyl jsem první, kdo poukazoval na tristní situaci ve školství, protože tam to všechno začíná. Ale mladí, moderní a dynamičtí manažeři měli v televizi dost prostoru nám vysvětlit, že to vidíme blbě. Stejně dopadlo učňovské školství, úroveň gymnázií šla dolů, vysoké školy jsou také úplně k ničemu a málo platné, schopní lidé jsou už dávno v důchodu nebo po smrti. Trvalo to 30 let, ano. To je doba, kdy odcházejí do penze poslední kádři komunistického školství. Sametoví revolučníci jsou dneska ve vedoucích pozicích, jsou už všude služebně nejstarší a školili se nejspíš na stejných místech, kde se školili manažeři od Boeingu. Výsledek se dal očekávat a není to nic proti tomu, co ještě nastane. 30 let hospodaření v lesích a všechno sežral kůrovec. 30 let soukromého zemědělčení a v téhle republice už na polích není žádná půda, jen substrát o různém poměru jílu a písku. 30 let moderního řízení dle západních modelů a nemáme ani maso, ani mlíko a ve Vidlákově jsem se svými 4 krmnými vepři a 1 chovnou prasnicí téměř velkochovatel. 30 let budování moderní železnice a vlaky bourají i přes všechnu moderní techniku. 30 let moderní výroby aut a najednou jsou auta dražší a horší než ta předchozí a kdo má Felicii, ten je na tom vlastně skoro nejlíp. V práci mám staré komunistické nakladače, které za pár korun oprav fungují už 40 let. Moderní Caterpillary, které se koupily před 10 roky, už jdou do šrotu. 30 let nepronásledované a svobodné církve, miliardy peněz od státu a oni stejně krachují. Inu investovali do lesů, hotelů a automobilek. 30 let outsourcingu, výroby a keců o tom, jak je to výhodné a i blbou roušku musíme vozit z Číny. Přišli žně. Před 30 roky bylo zase to, 30 let se hospodařilo a teď budeme sklízet. K tomuto bodu jsme dlouhodobě směřovali. 30 let jsme tuto společnost budovali a teď ji máme. Co lid chtěl, to také dostal. Ti, kteří měli jiný názor, byli označeni za komouše a zpátečníky. Víte, proč se Jakeš dožil tak vysokého věku? Protože denně mohl vidět, že ani zdaleka nebyl tak blbej, jak se jevil, a den za dnem se stával normálnějším a normálnějším a někdy před 10 lety začal být překonáván a dnes je standard v Bruseli i v leckterém managementu daleko pod jeho úrovní.
Komunistický režim sice strkal na přední pozice lidi, jako byl Jakeš, ale jinak byli všude lidi se zlatými ručičkami i chytrým mozkem. Dneska jsou Jakešové na stejném výsluní jako kdysi, ale těch debilů je kolem o dost víc. Jakeš v posledních letech musel cítit obrovskou satisfakci. To si tedy osobně nemyslím, jednak se nezdá dnes už, že by byl býval pan Jakeš tak hloupým, jak jsme si mysleli na základě toho jednoho projevu, který se stal opravdu velmi populárním, a jednak si myslím, že Milošovi Jakešovi šlo upřímně o dobro lidí. Otázkou je, co udělal dobře, co udělal špatně, to nechci hodnotit, ale nezdá se mi, že zrovna on by byl nějakým třeba zarytým trockistou. Myslím si, že to nebyla zkrátka a dobře jeho liga ani jeho mravní úroveň. To je jenom tak na okraj můj názor. Podělaných věcí je v tomhle státě podstatně víc než jen České dráhy. Vsadím se, že i v ČEZu je už zaděláno na slušné katastrofy, protože oni tam mají kádry školené na stejných sezeních. Ještě se budeme divit, kde všude mladí, moderní a dynamičtí jinoši úřadovali a co všechno zvládli zničit. A nakonec, až se toho ještě hodně posráží, hodně popadá z oblohy, až poprvé vypnou prout na několik dní, až poprvé nepřijede zboží do supermarketu, až se ukáže, že koronavirus má ještě dost síly, až se ukáže, že Prymula měl pravdu, i když se to hodně nelíbilo, tak tady také nesouhlasím, ale se vším ostatním ano. Až si tímhle vším projdeme, tak roli obětního kozla se hraje celá ta liberální demokracie. A jednou se naši pravnuci budou divit, jak jsme mohli tu demokracii tak snadno obětovat. Nic takového, jen už v zárodcích naší nové doby bylo obsaženo to, co dneska vyhřezává. Trvá to totiž vždycky dvě generace, víme? 30 až 40 let, než odezní všechno staré a všechno nově budované se projeví. Teď nastává inventura. Obávám se, vážení přátelé, že se v tomto případě klidně může jednat o obojí, že to může být i nějaká diverze nebo něco podobného, ale zároveň úroveň naší infrastruktury skutečně valná zřejmě není, protože se jenom kradlo, nic se nebudovalo, ba co hůř, téměř nic se neopravovalo, a když, tak se to jenom flikovalo, a hlavně to, co zmínil autor článku, projevilo se zde naplno a projevuje se to všude a ještě bude projevovat naše postupně likvidované školství. Teď konečně vyšly podrobnější informace k tomu Ázerbajdžánu na Sputniku. Ázerbajdžán pohrozil raketovým útokem na arménskou jadernou elektrárnu. Ázerbajdžán může provést vysoce přesný raketový útok na jadernou elektrárnu Mekamor v Arménii, pohrozil šéf tiskové služby ministerstva obrany plukovník Vagif Darkyakhli. Úder bude proveden, pokud se Arménie rozhodne střílet na strategické objekty Ázerbajdžánu, zejména na Mingačevirskou přehradní nádrž, řekl Darkyakhli. Reliéf území, kde se nachází Mingačevirská přehradní nádrž, opevnění a moderní systémy protivzdušné obrany, které má k dispozici ázerbajdžánské letectvo, nedovolí zaútočit na toto strategické zařízení, řekl plukovník Vagif Darkyakhli, vedoucí tiskové služby ázerbajdžánského ministerstva obrany. Okomentoval tak kolující řeči o tom, že by Arménie mohla provést útok na Mingačevirskou přehradní nádrž.
Arménie by neměla zapomínat, že nejnovější raketové systémy ve výzbroji naší armády nám umožňují s velkou přesností zasáhnout jadernou elektrárnu Mekamor, což může způsobit velkou katastrofu v Arménii, řekl Dark Yachli. Podtitulek: Válečné aktivity na hranici mezi Arménií a Ázerbajdžánem. Ozbrojený střet, který byl rozpoután na hranici mezi Arménií a Ázerbajdžánem 12. července, pokračuje třetí den v sousedních okresech, Tovuském a Tavušském, jež hraničí také s Gruzií a leží několik set kilometrů od neuznaného Náhorního Karabachu, kde dnes panuje klid. V místě ostřelování se nacházejí bitevní pozice dislokované u obce Movses. Podle zpráv z Baku zahynulo 11 ázerbajdžánských vojáků, včetně jednoho generála. Arménská strana hlásila 4 mrtvé. Ázerbajdžán a Arménie se navzájem obvinují z rozpoutání střetů. Takže evidentně zase neokoni, respektive bažiny páté kolony, rozeštvávají mezi sebou lidi a různé strany po celém světě. Světové společenství vyzvalo strany k dialogu. Ruské ministerstvo zahraničí prohlásilo, že je ochotno poskytnout Baku a Jerevanu pomoc ve stabilizaci situace. Ono to zase všechno souvisí se vším a jádrem toho je konflikt mezi globálním prediktorem a americkými státními elitami. To už všechno znáte, že je potřeba tyto nelidi odstranit od moci, aby nerozpoutali například i třeba jadernou válku, protože oni si myslí, že ji přežijí. No a máme tady další případ od Panarina, Světová politika 556 z 15. července se dozvídáme, že 15. července 2020 volala Angela Merklová Vladimíru Putinovi. Hlavním tématem rozhovoru byla situace na jihovýchodě Ukrajiny, negativní hodnocení činnosti ukrajinských úřadů a potvrzená bezalternativnost minských dohod. Poté diskutovali o íránských a libyjských problémech. Německo a Rusko jsou si stále bližší. Dalšími tématy byly různé aspekty situace na Blízkém východě. Musíme Německo vyvést z britské okupace, říká Igor Panarin. Gyarusia nabývá reálných črtů. Gyarusia to je projekt, který asi je konstruktem nebo teorií Igora Panarina, který si myslí, že by Rusko a Německo se měli a mohli spojit. No a to by samozřejmě nebylo vůbec špatné, protože by to zabránilo mnoha válkám, ale ještě lepší by bylo vytvoření prostoru od Lisabonu po Vladivostok, kde by státy mezi sebou spolupracovaly na principu bloku, tak jak jsme o tom mnohokrát mluvili, takže nevím, jestli ten projekt GIA Rusia má reálný základ, ale rozhodně je to teorie Igora Panarina, který je zkušeným analytikem a politologem. No, takže toto jsme se dozvěděli včera, 15. července. Ta zpráva je vesměs kladná, ale dnes už z bažin přišla odpověď na kanále Rasia Adin, čili Rasia 1 v pořadu 60 minut. Asi 60 minut horkých zpráv se hovoří mimo jiné o tom, že Ukrajina nejedná v souladu s minskými dohodami a že Ukrajinci ostřelují Donbas. Jak už jsme o tom mnohokrát hovořili, tak bažiny se brání skutečně urputně a to může být také důvodem, proč Donald Trump prozatím, ačkoliv byla Maxwellová zatčena, tak proč se prozatím nepřikročilo k dalším krokům, protože tam skutečně může hrozit
že někdo vypustí nějaké rakety. Oni mají stále ještě bažiny velkou moc. Alespoň tady na těch dvou událostech to vidíme, jak promptně reagují a jak zostřují situaci mezi Ázerbajdžánem a Arménií a jak okamžitě reagují na Ukrajině. Ta odpověď přišla prakticky i hned po té, co telefonovala Angela Merkelová s Vladimírem Putinem. Je potřeba zkrátka obrnit se trpělivostí a doufat, že se podaří především Vladimíru Vladimiroviči Putinovi a Donaldovi Trumpovi a konec konců i panu Xi síly zla udržet na řetězu a postupně je spacifikovat. Vře to všude a výjimkou nejsou ani naši bratři a sestry na Slovensku. Luboš Blaha odmítá obvinění z trestného činu popírání zločinů politických režimů. Opoziční poslanec Národní rady Slovenské republiky Luboš Blaha odmítá obvinění na svou osobu z trestního činu popírání zločinů politických režimů, jak uvedl na dnešní tiskové konferenci v centrále strany Smer, sociální demokracie. V této věci podá stížnost, aby bylo obvinění zrušeno. Nová vláda totiž podle jeho slov tímto jednáním politizuje všechny represivní složky státu. Jeho právní zástupce a bývalý ministr vnitra za Smer SD Robert Kaliňák označil obvinění na Luboše Blahu za skandál a útok na svobodu projevu. Odmítám jakékoliv obvinění na mou osobu týkající se zpochybňování zločinů bývalého režimu. Obvinovat mě z toho je směšné. Takováto tvrzení mě urážejí a proto zvažuji právní kroky k obhajobě své osoby. Ozřejmil poslanec, jak dál poznamenal, děsí ho, že se Slovensko dostává do situace, ve které nová vláda politizuje všechny represivní složky státu. Jako příklad zmínil policii, prokuraturu a soudy. Vláda podle něj využívá všechny nástroje moci, které má k dispozici, aby pronásledovala opozici a považuje to za zneužití státní moci. Navíc to, že na mě podala trestní oznámení koaliční poslankyně Lucie Gyurish-Nicholsonová, SAS, potvrzuje, že jde o politický útok. Mám i důvodné obavy, že se policie snaží vyhovět tomuto politickému nátlaku, uvedl Luboš Blaha. Podotkl, že Gyurish-Nicholsonová na něj podala celkově 5 trestních oznámení, ze kterých policie 4 vyhodnotila jako neopodstatněné. Kaliňák označil obvinění na Luboše Blahu za skandál a krok, kterým se Slovensko vrací zpátky do doby totality. Je to podle něj útok na svobodu projevu. Politický projev má nejvyšší ochranu a je chráněn do toho momentu, dokud tento projev nevyzývá k použití násilí. Široká paleta názorů je navíc jedním ze základních výdobytků demokracie, přiblížil Kaliňák. Za vážný problém zároveň označil politizaci justice, tedy situaci, kdy politici svými výroky vyzývají soudce k tomu, jak mají konat. Usnesení vůči opozičnímu poslanci vnímá jako nezákonné a arbitrární, jelikož tam podle jeho slov absentuje popis způsobu, jakým došlo ke spáchání trestního činu. Vláda se snaží opozičním politikům zavřít ústa, aby se vyhli kritice. Dostali jsme se tím do stavu, kdy máme na Slovensku selektivní spravedlnost a toto usnesení vůči Lubošovi Blahovi je toho jasné
jasným příkladem, domnívá se ex-ministr vnitra. Národní kriminální agentura NAKA obvinila 3. července poslance Luboša Blahu z trestného činu popírání a schvalování holokaustu, popírání zločinů politických režimů a zločinů proti lidskosti. Policie začala jednat na základě trestního oznámení a teď nemůže poskytnout více informací. Pan Blaha se k tomu vyjádřil již včera, stojí za to se podívat, trvá to asi 4 minuty, na jeho krátké vyjádření a mě tam zaujalo mimo jiné to, že hovoří o takzvané sametové revoluci v roce 1989 jako o Majdanu. Podívejte se na Facebook, na status Luboše Blahy a je to asi 3. video od zhora, nebo alespoň to tak bylo ještě před pár hodinami, nevím, možná tam mezi tím něco přidal. Ovšem, toto jeho vyjádření, když mluví o roce 1989, o tom, jak tehdy lhali Zivčák, Šmíd a všechny tyto věci, tak v této souvislosti říká, že to bylo vlastně všechno vedlo k tomu, aby mohli uskutečnit Majdan. A to si myslím, že je docela důležité Overtonovo okno k tomu, aby se začal ten převrat v roce 1989, ta takzvaná něžná nebo sametová revoluce, nazývat pravými jmény. Jinak u nás už Tomio Okamura používá v této souvislosti výrazu puč 1989, takže myslím si, že nebude snad už dlouho trvat a zařadíme tuto historickou událost přesně tam, kam patří. A nebo možná to ještě bude nějakou dobu trvat, ale každopádně teď tato prohlášení jsou prvními kroky k tomu, aby za nějakou dobu jsme se mohli dostat tam, kam potřebujeme a nazývat věci pravými jmény. A Luboš Blaha zřejmě byl obviněn proto, že na minulý režim nekydá jenom špínu, ale říká, co v té době se dělalo špatně, ale také, co se dělalo dobře. Podívejte se zkrátka a dobře na to jeho krátké video a budete za 4 minuty úplně přesně v obraze. Kromě toho na Slovensku byl obviněn pan premiér Matovič z plagiátorství v souvislosti s jeho diplomovou prací a dokonce prohlásil, že odstoupí. Ten titulek článku zní přesně takto. Premiér po nově vzniklé kauze jeho diplomky a nátlaku deníku N odstoupím. Ovšem dále v článku se dozvíme, že odstoupí až poté, co splní všechno, co lidem před volbami slíbil. Takže uvidíme, ta vláda tam je neudržitelná, možná, že je to známka toho, že její sestřelení se blíží, uvidíme, ale je jasné, že čím déle tam tato parta bude, tak tím hůře pro Slovensko, takže držíme Slovákům samozřejmě palce, aby se z té šlamastiky co nejdříve dostali. No a my na hlavních zprávách ještě zůstaneme. Německá policie je už zoufalá. Tentokrát musela zasahovat v Brémách proti velkoklanu. Nedopustíme nikdy takovou situaci ve Slovenské republice, aby naše kultura byla v uvozovkách obohacovaná podobným způsobem, jak je tomu v Německu, například i v tomto případě. Podle údajů policie eskaloval brutální spor v rámci velkoklanu v pondělí večer ve čtvrti Wegesack. Konflikt vypukl mezi několika ženami velkoklanu. Šlo o vztah 20-leté ženy k ženatému muži.
Řešilo se to na ulici, mezi rozuřenými ženami byla i manželka dotyčného muže a i jeho matka. Křik a vzájemné nadávky způsobily, že už velmi rychle se zapojily do rvačky, která se potom strhla další ženy i muští členové velkoklanu. Když tam přijeli přivolaní policisté, tak v divokém sporu bylo zapojeno už okolo 40 lidí velkoklanu a několik policistů, pokud chtěli situaci zvládnout, tak museli požádat o pomoc další kolegy. Zakrátko bylo na místě, kde spor už naplno eskaloval, okolo 50 policistů, kterým se posléze podařilo dostat všechno pod kontrolu. Bylo několik zraněných i jeden policista. Policisté zatkli více členů velkoklanu a brémská policie teď vyšetřuje další delikty v rámci velkoklanu, které při této akci vyšly najevo. Německá policie je nepředstavitelně přetížená a přetažená a to stále více. Takovéto případy jsou v Německu téměř na denním pořádku. Na krátkou zprávu policie, která byla i v některých menších médiích, přišlo několik stovek komentářů. Všechny zněly podobně rozhořčeně a proto tady uvedu alespoň jeden z nich. Typicky politické a mediální v uvozovkách zmírnění, masové bitky, zranění německých policistů těmi, kteří mají obohatit naši kulturu. Situace v Německu je už téměř anarchií. Tito lidé mohou všechno, Němci nesmějí nic a už vůbec nesmějí nic kritizovat. Příspěvek napsal Roman Bednár. A ještě jedna zpráva z Německa, tentokrát od Zdeňka Chytry. V Německu prudce narostly případy mrzačení ženských genitálií. LGBT lobby dostala 400 milionů eur. V Německu i přes ratifikovanou Istanbulskou úmluvu prudce narostly případy mrzačení ženských genitálií. LGBT lobby dostala 400 milionů eur. Německo ratifikovalo Istanbulskou úmluvu 12. října 2017, přestože tato úmluva výslovně zavazuje signatářský stát k potírání mrzačení ženských genitálií. V Německu počet případů této formy násilí páchané na ženách za poslední 3 roky rapidně vzrostl. Německo podle oficiálních informací Spolkového ministerstva pro rodinné záležitosti eviduje kolem 68 tisíc takových případů v současné době. Počet mrzačení ženských pohlavních orgánů se v posledních letech v Německu výrazně zvýšil. 67 975 žen v této zemi muselo být vystaveno takovémuto porušování lidských práv. Poukazuje na to průzkum, jehož výsledky 25. června představila spolková ministryně pro rodinné záležitosti Dr. Franziska Giffey. Oběti pocházejí ze zemí, kde je mrzačení ženských genitálií spojené s tamní kulturou. Průzkum byl zadán spolkovým ministerstvem pro rodinné záležitosti pomocí metodiky vyvinuté Evropským institutem pro rovnost žen a mužů. Ve srovnání s údaji zveřejněnými spolkovým ministerstvem pro rodinné záležitosti v únoru 2017 se jedná o nárůst o 44%. Většina postižených žen pochází z Eritreji, Somálska, Indonésie, Egypta a Nigérie. Výrazný nárůst počtu postižených a ohrožených žen a dívek je způsoben skutečností, že do Německa přišlo více lidí ze zemí původu, kde se praktikuje mrzačení ženských pohlavních orgánů. Článek ještě pokračuje, ale pro ilustraci, jak pracuje mechanismus Istanbulské úmluvy a co se děje ve dříve civilizovaných zemích na západ od nás.
to jistě stačí. Navíc zítra bude Zdeněk Chytra, pokud se nemýlím, hostem Vladimíra Kapala, takže nám určitě o všech svých aktivitách poví více. Kdo jej sledujete, tak jste jistě zaznamenali, že ho velice pobouřila reportáž Jana Tuny ze včerejška o spolku Čepek, který odmítá odstranit videa a fotografie dětí zveřejňovaná na webu, přestože rodiče těchto dětí, pokud to zjistí, tak o to žádají. Nicméně už za ten jeden den po odvysílání reportáže došlo alespoň podle vyjádření vedoucích spolku Čepek k odstranění snad tedy těchto materiálů z jejich webu, ale ta pedofilní lobby skutečně jede plnou parou vpřed a neštítí se vůbec ničeho. Takže díky panu Tunovi za tuto reportáž, která snad pomůže alespoň částečně k ochraně dětí. Jinak vám doporučuji to zhlédnout, protože je neuvěřitelné, jak reagují instituce, které jsou odpovědné například za ochranu osobních údajů a další, včetně policie. Nikdo nemůže nic dělat, nikdo nic neví, nikde nebyl, nic neslyšel, žádnou pravomoc nemá. Zkrátka a dobře, když na komkoliv z nás bude páchán jakýkoliv trestný čin, tak nikdo pro naší ochranu nic udělat nemůže. To je jasné, když se nestydí všechny tyto orgány neudělat nic ani pro ochranu našich dětí, tak jak bychom si mohli myslet, že by naše policie, justice anebo další instituce, které z našich daní jsou štědře financovány, takže by pro nás něco udělali? Ne, všechno jsou to jenom krycí organizace, jejich cíl je naprosto opačný tomu, co deklarují a hlásají. Ta reportáž je asi 20-minutová a najdete ji na Seznamu. A na závěr si přečteme krátký rozhovor pana Josefa Skály s Parlamentními listy. Článek vyšel dnes. Toto o Jakešovi nebylo zveřejněno. Komunista Skála promluvil. Bývalý místopředseda KSČM Josef Skála popsal v rozhovoru nedávno zesnulého Miloše Jakeše jako poctivého a pracovitého člověka. Převrat v roce 1989 podle Skály Jakeš nemohl odvrátit, protože se na něm dohodli jak spojenci, tak Sověti pod vedením zrádce Gorbačova. Rozhovor původně vznikl pro server Echo 24, kde ovšem nevyšel v plném znění. Jak byste popsal jeho osobnost a jeho úlohu v době, kdy byl na politickém vrcholu? Nebyl to řečník ani stratég kalibru Fidela Castra. Byl to však člověk unikátně poctivý, pracovitý a skromný. Právě to si, stejně jako absolutní odolnost ke všemu, co zavání korupcí, zachoval i na postu šéfa strany. Vinit ho z trapasu, jímž to skončilo v listopadu 1989, není fér. Jiný by možná uměl postupovat mazaněji. Maltu místo Jalty však ukuchtili obě supervelmoci. Spojenců se na nic neptala ani ta východní. Proti takové přesilovce by to neuhrál ani žádný politický Copperfield. Slyšel jsem vaše vyjádření pro Český rozhlas a už si přesně nepamatuji, co jste tam řekl, ale myslím, že to bylo něco v tom smyslu, že to byl dobrý člověk do nevhodné doby. Případně mě snad opravíte, pokud si to pamatuji špatně. Mohl byste tuto myšlenku, prosím, trochu rozvést?
Miloš Jakeš chtěl modernizovat socialismus a nebyl zdaleka sám. Gorbačov ho ujišťoval, že právě to je i jeho cílem až do listopadu 1989 a pak ho hodil na pospas intrice, zákeřné i velice osobně. Už od konce 70. let totiž přicházeli do styku jako tajemníci UV se stejnou rezortní odpovědností, Jakeš nebyl s to uvěřit, že na něj straží past. Signály, které mu o tom nosila řada lidí, považoval za podvrhy. Podraz, jehož obětí se stal, byl tak o to podlejší, že stavěl právě na Jakešově betonové víře, že Moskva a osobně Gorbačov by mu nic podobného nikdy neprovedli. Jak na pana Jakeše budete vzpomínat? Jako na muže nevšední osobní integrity. Z toho, co za svůj život vykonal, se nikdy trapně nevylhával. Své krédo a emancipační i civilizační skok, které naši zemi přineslo, hájil i v televizních rozhovorech z posledních let a diskuzi s každým, kdo ho zastavil na ulici či v metru. A tak mu dávalo zapravdu i stále víc lidí. Jimž byl karikován jako panovační hlupák. Za krize, jaká tu ještě nebyla a právě začíná, jich bude ještě mnohem víc. Máte informace, proč jeho pohřeb a úmrtí proběhly v utajení? Rodina chtěla být ušetřena urážlivých divadélek, jakými se mstiví ubožáci předvedli i při posledním rozloučení s Jakešovou paní. Tomu porozumí každý, kdo si neamputoval čest a svědomí. Tak vážení a milí přátelé, panu Jakešovi popřejme, ať je mu země lehká, a vám všem děkuji za pozornost, přeji krásný večer a předávám vysílání panu Vladimírovi Kapalovi do studia Beta. Hezký večer.